Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Bronislav Stibor je lékař, původně anesteziolog, který pracuje na ARO a zachránil už spousty životů. Dá se říci, že mezní situace života a smrti tvoří jeho každodennost. Setkali jsme se letos na expedici českých vědců do Antarktidy na českou stanici Johana Gregora Mendla, kterou vybudovala na ostrově Jamesa Rosse Masarykova univerzita. Bronislav Stibor byl expedičním lékařem. Náš rozhovor jsme natočili už cestou zpět v jižní Patagonii, v chilském městečku Punta Arenas. Oba jsme zarostlí, pohublí a naše četné debaty o životě a smrti, o tom, co vydrží lidské tělo a co dokáže dnešní medicína, vyústily v následující rozhovor. Než se ale rozběhne, dodám, že předem děkuji za každý like i odběr a také, že zvu všechny, kteří by chtěli plné znění naší debaty, kdo by chtěli videa bez reklam a kdo by chtěli podpořit projekt mne jako asi nejstaršího youtubera v Evropě, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Vaše podpora je pro tento kanál naprosto zásadní a věřím, že výměnou nabízím dostatečné bonusy, výhody a další protihodnoty. Dnes už vám přeji dobrou zábavu. Dámy a pánové, já vás zdravím u houseboatu, který jsem doufal, že natočíme na lodi, protože se mně strašně líbila myšlenka, že bychom natočili houseboat na vojenské lodi, ale oni nás vojáci nenechali natáčet na lodi. Takže s dnešním hostem, lékařem České antarktické expedice roku 2024, Bronislavem Stiborem, si povídáme na hotelu, i když aspoň na jihu Patagonie v Punta Arenas. Já tě takhle symbolicky zdravím. Ahoj, Broni. Zdravím taky, ahoj. Zdravím takový den, když se vidíme před dva měsíce. Ještě musím vysvětlit za nás, za oba, že jsme se dohodli, že teda aspoň zůstaneme stejně spustklí, jako jsme po té výpravě a jako hlavně po tom dvoutýdenním pobytu na lodi. Takže jsme se ani jeden ještě ani neostříhali, ani nevoholili. Myslím si, že obzvlášť ti, co tě znají jako z lékařské praxe, tak tě takhle asi ještě nikdy neviděli. Já si myslím, že viděli, navíc v práci nosíváme roušku často, takže ty fousy nejsou vidět, ale takhle dlouhý vlasy jsem neměl roky. Já mám taky háru, jaký jsem dlouho neměl. Minimálně 20 let. Já myslím, že skončíme a půjdeme u vás tady nějakou ostříhat. Jaká je tvoje specializace? Moje specializace je anesteziologie a intenzivní medicína. S tím, že posledních 20 let z té 30-leté praxe dělám hlavně tu intenzivní medicínu, takže i v rámci toho oboru, té specializace, ta subspecializace je ta intenzivní medicína. Takže když bych já měl nějakou těžkou třeba havárii a v bezvědomí by mě někam dovezli, tak kdyby to byla nemocnice, ve které pracuješ ty, tak ty budeš ten, kdo mě bude přebírat. Pokud budu ve službě, tak bych to byl já, ano. To bezvládné tělo. Ano. A oni řeknou, tady ten byl u té bouračky. A ty teď musíš vyřešit, co s tím. Nebo jaké informace dostáváš s tím člověkem, kterého přivezou? V podstatě většinou ty pacienty v těžkém stavu přiváží vlastně sanitka, rychlá záchranná služba. To znamená, já už toho pacienta přebírám od lékaře, ten pacient už je do určité míry zajištěn vlastně na místě té nehody. Pokud je to nehoda, pokud je to jiný těžký stav, tak prostě tam, kde se to stane. Takže já ty prvotní informace už mám vlastně od kolegy lékaře z té rychlé záchranné služby. Že vlastně on musel jako první nějak diagnostikovat v souvislostech té situace, co by asi tomu člověku mohlo být, nebo co říkají ostatní, kteří byli svědci u toho třeba. Ano, přesně tak. Mě tam přijde zajímavé to, že prostě normálně přijdu doktorovi, řeknu, pane doktore, tady dle mě bolí. Když to na tomhle příjmu se to nestává. Ne, u nás opravdu, my jsme obor, který v podstatě nebyl úplně známý, protože spousta pacientů se k nám dostává v bezvědomí, nebo jsou přivezeni, to znamená, ne, že by šli oni sami na ARO s nějakým problémem, ale jsou prostě dovezeni. A teprve vlastně pandemie COVID-19 se postarala o to, že vlastně se rozšířilo povědomí vůbec o té intenzivní medicíně, protože vlastně ta intenzivní medicína prožila obrovský nápor těch pacientů v tom těžkém stavu. A zároveň se to dostalo trošku do povědomí té veřejnosti. Prožil jsi těžce COVID? Taková jako odbočka? Jako já osobně? Nebo myslíš pracovně? Jako pracovně, přesně tak. Určitě ano, protože to byla situace, která se vymykala naprostým těm našim zkušenostem v posledních, dejme tomu tehdy, 26 letech. Jednak se k nám dostávali pacienti, kteří se k nám jakoby dostávat neměli podle těch tehdejších dosavadních zkušeností, to znamená mladí pacienti v relativně dobré kondici a přesto by měli tak těžké plicní selhání, že skončili u nás na ARO. To byl jeden rozdíl a druhý rozdíl bylo jich spousta. To množství těch pacientů, ty jednotlivé vlny toho covidu,
To znamená, pro nás to znamenalo daleko vyšší pracovní vypětí a daleko víc přesčasu a tak dále, takže... Jako spousta, jako že jste dělali plná lůžka. Ano, my jsme dokonce ty lůžka, ty klasická árová, která jsou nejdražší v tom zdravotnickém systému a jejich zároveň ale nejmíň, protože jsou specializovaná, ty vůbec nestačily. To znamená, my jsme ty pacienty museli umisťovat a dělat áro i z obyčejných jednotek, dejme tomu standardních pokojů a tak dále. Takže za tebou, když někdo přijde a řekne, že to bylo vymyšlený a vůbec žádný COVID nebyl, tak a vidím, jak, tě, jak jako ten pohled se zastavil, když jsem to jenom začal říkat. To jako člověk, který to prožil jako já, nebo jako vlastně spousta lékařů, tak to je samozřejmě nesmysl, ale s mnohými lidmi nemá cenu o tom diskutovat. Ani to nebudeme otevírat, pojďme dál. Mě zajímá ta intenzivní medicína, protože jsem zjistil z našich debat, právě nebo co jsem poslouchal, když jsi třeba i ty bavil s ostatními členy expedice o tvé práci, že fakt jako o té intenzivní medicíně se toho málo ví, nebo já jsem toho málo věděl. A že mě třeba překvapuje, jako co všechno dokáže lidské tělo přežít. Je to logické, protože pokud máš nějaký, nechci říct obyčejný, ale prostě nějaký zdravotní problém, tak ho cítíš, víš o něm a jdeš s tím k doktorovi. Takže máš daleko větší interakci s tím lékařem, ale pokud se stane opravdu nějaké to závažné onemocnění, ať už je to polytrauma v rámci nějaké nehody, anebo jakékoliv jiné onemocnění, tak dost často nevíš o tom, že jsi do té nemocnice dovezen. Ona skutečně takovým typickým znakem té intenzivní medicíny u nás leží pacienti, kterým selhávají základní životní funkce. Ať už je to života smrti. Přesně tak, přesně tak. Říká se, že my jsme poslední brankář. Vlastně za námi už jenom hřbitov, že pokud už nepomůžeme my, tak většinou není, kdo by těm pacientům pomohl. A jim selhávají dýchání, to znamená plíce, selhává krevní oběh, srdce, ledviny, játra a tak dále. Takže ti pacienti jsou v těžkém stavu. Naprostá většina. Vlastně pravda, když se pak dají dohromady, tak je doléčují zase už na nějakém oddělení, kde už jsou většinou na tom mnohem lépe, takže jsou zase v interakci, ale s jiným lékařem. Přesně tak, přesně tak. Byť se hlavně v tom Rakousku ti pacienti nás navštěvují, i když si to třeba nepamatují, že u nás leželi někteří teda, ať už je to z pouhé zvědavosti, že se chtějí podívat vlastně, kde leželi, dejme tomu 2 týdny v hlubokém spánku nebo v bezvědomí. A takže občas jako ty pacienty vidíme, máme problém s tím, že my je nepoznáváme potom. Protože my jsme zvyklí, že ten pacient je za A nahý, z druhé je v horizontální poloze, nemluví většinou. A potom se objeví nějaký oblečený pacient ve vzpřímené poloze a on se sám musí připomenout, já jsem ten, který tady ležel. A my až většinou podle jména si dáme do souvislosti, kdo to byl. Takže kdo to je. Obě strany se sobě navzájem úplně jinak seznámíte, než jste určitě, na tom těle. Určitě, pracovali, určitě. Na tom, protože ten pacient, pokud leží na áru, a to říkají příbuzní, když jdou navštívit svoje pacienty nebo svoje příbuzné, oni vypadají úplně jinak než doma. Oni jsou jednak v té horizontální poloze, nekomunikují, mají spousty vstupů, spousty hadiček, trubiček různě po těle zastrkaných a tak dále. Takže ten rozdíl je veliký. Já se tě na to zeptám s dovolením. Pro tebe to je denní chléb, ale právě pro člověka zvenku si myslím, to je jedna z věcí, která překonává tu jako informační a mentální bariéru. Zachránil jsi někdy člověka masáží srdce? No, mnohokrát, ano. Dýcháním z úst do úst. Dýchání z úst do úst jsem dělal jednou, a to už je hodně dávno. To děláš, pokud nemáš k tomu ty pomůcky, které máme v nemocnici. To znamená, dýchání z úst do úst je skutečně jako do terénu, pokud jsi tam jako běžný člověk bez svého vybavení. Ale jak my ty pacienty zaintubujeme, dáváme na umělou plicní ventilaci, a to jsem dělal, já nevím, 1000krát, to je denní chleba. Takže počet lidí, které si opravdu už jako vytáhl od té brankové čáry, které si jako jak je v těch filmech nahodil, pane doktore, a tak, těch bude hodně. Já si myslím, že nikdo z nás to nepočítá, ale prostě je to náplň té práce a je to ale práce jako každá jiná. Takže... Já si myslím, že právě jako všichni, co jsme jako lajkové nebo prostě mimo medicínu, tak vnímáme takové právě masáž srdce, jako že to už je úplně jako strašně mezní něco, jo, že ten člověk je vlastně mrtvý a najednou oživné a že to dokáže jenom někdo a když to někdo udělá, tak je na celý život prostě v té aureole toho zachránce. A teď se bavím s tebou a není to poprvé, právě říkáš, že to je moje práce. To je moje práce, za to já jsem tam placen, to jsem jakoby studoval nebo jsem se naučil.
Ale ano, máš pravdu v tom, že pokud masíruješ srdce, tak to děláš z toho důvodu, že ten člověk je ve stavu, který se nazývá klinická smrt. To znamená, to srdce nefunguje, není tam krevní oběh a je velmi málo desítek vteřin na to, aby se to masáži srdce obnovil aspoň nebo nahradil do určité míry ten krevní oběh. A neříkej mi, že jsi poprvé úplně jako někoho nahodil, že to s tebou něco nepravedlo. Určitě, ale to už je, říkám, já to dělám 30 let, že to už je tak dávno, že to člověk nepamatuje. Ale k té práci si myslím, že je potřeba přistupovat, já nechci říkat s chladnou hlavou, ale to prostě je to tvoje práce, tam to musí odsýpat, je potřeba udělat to, co se dělat má, aby ten výsledek nebo ta šance pro toho pacienta, že se vrátí do normálního života, aby byla co největší. Pojďme zkusit konkrétně, třeba to může někomu pomoct. Masáž srdce. Já si myslím, že hromada lidí by se třeba jako bála nebo jako eklovala dávat dýchání z úst do úst. To je jako jiný téma, k tomu se pak třeba vrátíme. Ale teď a ta masáž srdce, to si myslím, že si hromada z nás i dokáže představit, že by nějak dělala. A že tam nastoupí strach, já toho člověka zabiju, já mu ublížím. Radši na něho nebudu šát, ať neskončí už, než jak na tobě. To je to nejhorší, co se může stát. Že se někdo prostě bojí a s tím pacientem nedělá nic. To je hrozně důležitá informace. To je důležitá, nejhorší je nedělat nic, protože šance, že by se tomu člověku, že by ten laik, který zahájí nějakým způsobem tu resuscitaci laickou, že by tomu pacientovi ještě ublížil, je minimální. Ale ta šance, že mu pomůže a vlastně překlene tu dobu, než dojede profesionální tým rychlé záchranné služby, ta šance je veliká. A skutečně jsou státy i v Evropě, například Dánsko, které udělalo masivní kampaň mezi veřejností. Začalo to vlastně od základních škol, všechny školy, ale i pro dospělé. Pro dospělou veřejnost, která vlastně motivovala ty lidi a vysvětlovala, jak se má v této situaci pomáhat. A jim se během pár roků podařilo, že vlastně resuscitace, která byla zahájena laikem na místě, kde se stala ta zástava srdce, tak se hrozně zvedla ta frekvence. To znamená, ti lidi měli potom daleko lepší výsledky. Takže opravdu nejhorší je nedělat nic a masáž srdce v podstatě je to poměrně fyzicky náročný výkon. Kdo to nedělá, tak si to moc nedokáže představit. Proto i my se střídáme, dejme tomu, po třech minutách v té masáži srdce, i když v současné době už na to máme přístroje, který vlastně se dá pod pacienta, na pacienta a který provádí tu masáž srdce sám. Ale tam se prostě musí začít co nejdřív. Ten čas je extrémně důležitý. Je to v podstatě vůbec na tom nehledat nic těžkého, nehledat žádné body. I ty doporučení pro laiky, pro laickou veřejnost v poslední době se velmi zjednodušily. To znamená v podstatě uprostřed. Jo? Srdce je uložené trošku doleva, ale tam se masíruje a stlačuje stejně celý hrudní koš, který potom následně stlačuje to srdíčko. Takže uprostřed frekvenci zhruba 100 za minutu. Což je taková frekvence, která asi většině lidí nic neřekne, ale znovu je na to jednoduchá pomůcka. Jingle bells, rolničky. A jak jako rolničky? Přesně tak. Prostě ano. I s tou pauzou nevadí. Prostě, ale... Bez pauzy. Rolničky, buch, rolničky. Touto frekvencí a na rovinu se musí říct, pokud to někdo dělá třeba 90 za minutu nebo 110, je to úplně jedno. Ale důležité je, že prostě masíruje. To znamená, to není tak, že 100 je jediný správný a dělám 95, je to špatně, dělám 105, je to špatně. Vůbec ne. Jo. A ta hloubka je kolem 4 až, dejme tomu, 5 až 6 cm u dospělého člověka. Zase, nemusí se nikdo soustředit na nějaké centimetry, ale prostě ten prohyb toho hrudníku musí být jako znatelný. To se stává. Stává se to poměrně často a čím je ten pacient starší, tak tím má křehčí kosti a stává se to i nám a nevadí to. Nevadí to. Je to nežádoucí účinek té resuscitace, ale ten benefit, že mu člověk dokáže zachránit život nebo zvýšit šanci na záchranu života, daleko převažuje zlomené žebro. Takže nám se to stává taky a nebývá to nějaký významný klinický problém pro toho pacienta. Přes oblečení? Masíruje se přes oblečení. Takže tak, jak ten člověk leží, sáhnul na krk, žádná srdeční akce, tak
jdu masírovat. Už nebo se ještě první zjistím, jak já tam s jazykem a s průchodností dýchací. Už se nedoporučuje ani vlastně nahmatat puls, protože spousta lidí neví, kde by se ten puls měl hmatat. Ty to předpokládám víš, ale pro spoustu laiků je to v podstatě jenom ztráta času. To znamená, pokud ten pacient, ty doporučení jsou taková, pokud ten pacient nereaguje na hlasité oslovení, na zatřesení s tím pacientem a nedýchá ten pacient, tak se zahajuje ta masáž srdce. Jo. Dřív se doporučovala, doporučuje se to i teďka, hlavně pro profesionály, dýchání z úst do úst. Ale tak, jak říkáš, spousta lidí laiku to nechtěla dělat, takže se říká, aspoň masírujte. Má to i určitý fyziologický vlastně background, protože ta krev do doby té zástavy je okysličená. To znamená, v té krvi je nějaký obsah toho kyslíku, to znamená, který se sice postupně spotřebovává, ale stačí na zásobení hlavně mozku. A tím, že v České republice, podobně jako ve vyspělých státech, je doba dojezdu rychlé záchranné pomoci velmi krátká, v několika málo minutách, tak to většinou stačí na tu dobu, než přijede rychlá záchranná služba, zaintubuje pacienta a už ho řízeně ventiluje. To vlastně rozumím, protože když nebude srdeční akce, ten člověk umírá v desítkách vteřin. Ale když nedýchá, ale masíruje ho, tak umírá až v řádu minut. A to už je doba, během které může přijet rychlá a převzít si ho. Ano, a pak už vlastně ta profesionální resuscitace nahrazuje tu laickou. A tam už jsou úplně jiné možnosti, jednak co se týká léku, přístrojové vybavení, diagnostiky a tak dále. Už je tam EKG, defibrilátor a podobně. Jasně, já jako laik tu nejsem proto, abych zastoupil lékaře. Jsem proto, abych tomu zraněnému, poškozenému zvýšil šanci na přežití, než vy profíci přijedete. Prostě přesně tak. Říká se tomu bystander resuscitace, to znamená je to resuscitace, u které někdo je a zahájí tu laickou kardiopulmonální resuscitaci. A tím se opravdu jako velmi zvýší šance toho pacienta na přežití. A co je důležité nejenom na přežití jako takové, ale i na dobrý neurologický outcome. Protože nejcitlivějším orgánem na nedostatek kyslíku je mozek. Skutečně pokud mozek nemá několik desítek vteřin kyslík při zástavě srdce, okamžitě ten pacient jde do bezvědomí a mozkové buňky odumírají jako první. Skutečně po 5 minutách ty neurony začnou odumírat a nezvratně odumírat. Dýchací cesty tedy vlastně nemusím zásadně řešit. Mě napadlo, víš, zapadlý jazyk, jestli třeba jenom aspoň nezaklonit hlavu, nebo jestli... Mě je velmi cené, že ty tady říkáš některé rady, které jsou prostě z praxe. A věřím tomu, že můžou být lidi, kteří si řeknou, hele, tak normálně bych do toho nešel, ale masáž bych teda přes oblečení zkusil. A jestli ty teď popíšeš, jak zaklonit hlavu, no tak dobře, tu hlavu taky zakloním. A jestli ti můžu toho člověka zachránit, no tak jo, tak než tam stát. Je to pravda, protože na rozdíl od spánku, když spíme, tak máme vlastně mozek v pořádku a ten zabezpečuje, že tonus těch svalů v té krční oblasti je zachován. Tím pádem ten jazyk neblokuje průchod toho vzduchu. Pokud je tam ale zástava srdce, nějaká jiná patologie a tak dále, ten tonus tam chybí a ten jazyk mechanicky ucpe ty dýchací cesty. On opravdu jakoby to ucpe mechanicky. A stačí záklon té hlavy, aby se to zprůhodnilo a ten člověk se rozdýchá. Ale to platí pro stavy spíš jako bezvědomí, pokud funguje krevní oběh. Pokud nefunguje krevní oběh, je tam zástava srdce, tak ten pacient nedýchá, ten přestává a dýchat samozřejmě. Nezačne samozřejmě. To je s tou masáž srdce, to je prostě to. Já si myslím, že pro hromadu lidí už jenom to, o čem se bavíme, bude taky jako scary topic, jako téma, kterého se bojí. A vlastně hromada lidí hraje takovou tu hru na to, že neexistuje smrt. A já se teď chci bavit právě o smrti. Ne, přesto se taky musíš potkávat. Je spousta lidí, které si nahodil, jako brankář si je chytil před tím zbytovem a poslal zpátky, žijte, jako do života, tak jako zní to pateticky, ale takhle krásný to je. Ale musí být i setkání se smrtí, s tou se taky musel moc krát potkat. Moc krát, určitě. Ta mortalita vlastně na ICU nebo na jednotkách intenzivní péče je různá podle toho, jakou máš skladbu pacientů, jestli se víc věnuješ neurochirurgii nebo jiným oborům a tak dále. Ale obecně se u nás se pohybuje kolem 70%. To znamená, dejme tomu 90% pacientů znovu překládáme živých někam jinam, na jiné oddělení. Nicméně nelze zachránit všechny. A pokud to tělo je mocné, tak je vlastně naprogramováno, že se zachránit nedá, že zemře. A
Ta smrt je vždycky přirozenou součástí toho života nebo přirozený konec toho života. Takže my samozřejmě v práci, nebo my se setkáváme s úmrtím těch pacientů pravidelně, ale tam jsou spíš důležité ty momenty, když víš už toho pacient, že ten pacient je tak nemocný, že by se ještě dokázal prodloužit ten jeho stav. Většinou je to multiorgánové selhání, což je definice, že vlastně jeden nebo více, nebo dva a více orgánů nebo orgánových systémů fungují málo nebo vůbec. Takže skutečně se to týká 2, 3, 4, 5 orgánových systémů. A když vidíme, že vlastně bychom tento stav pomocí, hlavně pomocí přístrojů, pomocí léku mohli prodlužovat o týden, o dva, ale víme, že to člověka stejně nedokážeme zachránit, tak potom ta léčba nemá smysl. Označuje se to jako marná léčba, což je taky oficiální termín, a ta léčba se ukončuje. Já si ještě předtím vezmu jako zhrnutí, jaký bych teď potřeboval. Ten člověk, nějaké orgány mu nefungují, ale tak jde je transplantovat? Bez sporu. Někdy je transplantace v podstatě standardní řešení léčby nějakého terminálního selhání určitých orgánů. Je samozřejmě nejčastěji se transplantují ledviny a potom srdce, plíce, játra. Ty ostatní transplantace už jsou daleko raritnější, ale nejde to zdaleka vždycky. Z mnoha důvodů a jeden z hlavních důvodů je i ten, že potřebuješ dárce těch orgánů. To znamená, potřebuješ ten orgán od člověka zemřelého, který má mozkovou smrt, a ty orgány musí být samozřejmě kompatibilní, musí být v dobrém stavu a tak dále. To znamená, není to metoda, která lze použít vždycky. Na orgány si čeká, není sklad orgánů, že bych řekl, a pánovi, nefunguje ledvina, pošlete mi jednu ledvinu, on přijede, já mu to tam fiknu, vyměnili jsme to jako kostku leda a on funguje. A ne. Jsou tkáňové banky, kde jsou tkáně určité, které se takhle jako můžou potom nabídnout. Ale bavíme se o transplantaci většinou solidních orgánů a tam skutečně záleží vlastně na tom, ti pacienti, co to potřebují, jsou na waiting listu, na čekací listině. No a prostě čeká se, až bude orgán k dispozici, to znamená, až bude takzvaný dárce, což je pacient, který má diagnostikovanou smrt mozku a je vhodný pro explantaci orgánu. Jo. Ať už zdravotně, nebo z hlediska legislativy, z hlediska souhlasu a tak dále, ale prostě je možné u něho ty orgány explantovat a vlastně transplantovat těm příjemcům, co to potřebují. Díky bohu. Teď se teda vracím do toho okamžiku toho umírajícího pacienta. Je v tom stádiu, řekl jsi, marná léčba. Mm-hmm. To znamená, přístroje moderní už ho umí udržet u nějakých funkcí, které jsou projevem života. Ano. Ale to, že by ten člověk byl vyléčen, je krajně nepravděpodobné nebo nemožné. Nemožné. Je to nemožné. A z toho důvodu se vlastně v mnoha zemích, včetně České republiky, je nezbytnou podmínkou pro to, aby se pacient označil za dárce, tak je diagnostika mozkové smrti. To je. Je vlastně jak eticky, tak právně i medicínsky je vlastně smrt mozku je rovná smrti toho pacienta. Byť, dejme tomu, jeho orgány mohou ještě relativně dlouhou dobu, dny, i týdny, i měsíce ještě fungovat. Ale pokud má člověk diagnostikovanou smrt mozku, je to nevratný stav, skutečně to nejde žádným způsobem spravit, tak se to rovná smrti toho jedince. Jo. A ten nezbytný předpoklad, ten výchozí pro to, aby se vůbec uvažovalo, že tento pacient může sloužit jako dárce těch orgánů. Já ještě pořád se budu motat kolem toho pojmu té smrti. Mně přijde, že to vlastně najednou se dostáváme do toho, že jakoby několik druhů okamžiků ukončení života. Je. Jeden je tam jako smrt mozku, ale to tělo může být v pořádku. Ano. Úraz hlavy, nebo prostě dlouho právě bez vzduchu, bez krevního oběhu. Přesně tělo tak. Může být OK, přesně a tak. Mozek zemřel. Přesně tak. Jsou to trošku dvě různé kategorie. Ano, nevím, jestli jsme to trošku nesmíchali. Jsou pacienti, kteří jsou nemocní, mají nemocná játra, plíce, ledviny, srdce a tak dále. A jsou v podstatě na konci své životní dráhy. Ale mají mozek, dejme tomu, v pořádku a jsou daleko vzdáleni od smrti mozku. Tito pacienti vůbec s transplantačním programem nemají co dočinění. Jsou prostě na konci své životní cesty. A pak jsou pacienti, kteří umírají náhle, často to bývá z plného zdraví. Typickým příkladem pro to, co si říkal, jsou motorkáři. Jo, eventuálně, dejme tomu, střelná poranění hlavy, kdy skutečně
orgány toho pacienta jsou jinak v pořádku nebo ve velmi dobrém stavu a tak dále. A to jsou ti pacienti, z kterých se rekrutují vlastně ti dárci. Takže to jsou trošku dvě odlišné skupiny pacientů. Teďka u té mozkové smrti, no asi i u toho, kdy se teda prohlásí stav pacienta, že je v tom stádiu té marné léčby, na tom se musí někdo nějak dohodnout. A někdo to tam se, finále rozhodne a něco podepíše. Tam se vůbec nediagnostikuje mozková smrt, protože no, jasně, to jsou dvě různé to jsou, tam to není ani podstatné. A u obou to někdo musí pojmenovat, říct. Tak ano, samozřejmě. To je vlastně naše práce, kdy řekneme, ta léčba už nedává žádný smysl. Kdybychom prodlužovali utrpení toho pacienta, i když ten pacient je, dejme tomu, v bezvědomí nebo v hlubokém spánku, tak do určité míry trpí, aspoň z mýho pohledu a většinou, ne vždycky, ale většinou trpí i příbuzní, protože chodí každý den na návštěvu k těm svým pacientům nebo k těm svým příbuzným a vlastně vidí tu infaustní prognózu, když my jim sdělujeme, že už to nikdy nebude dobré. Ale ptal jsem se na to, že to někdo musí rozhodnout. To rozhodnutí o tom, v každém státě je to trošku jinak. Většinou to probíhá tak, že vůbec ta intenzivní medicína, to je týmová práce. To znamená, člověk tam v naprosté většině případů není sám. To znamená, jsou tam různí kolegové, další a tak dále. My to vlastně probíráme u každého pacienta, ten jeho stav několikrát denně. To znamená, je to vždycky konsenz těch aspoň starších lékařů každého oddělení. Jsou potom situace, typicky pátek v noci, seš tam sám, musíš to rozhodnout sám, ale zase díky těm zkušenostem už to si dovolím si tvrdit, že to prostě poznáme správně. A co je hrozně důležité, musí se to zdokumentovat. Proč třeba u tohoto pacienta ukončujeme léčbu, byť to ukončení léčby není správný termín. Německy se to nazývá terapie Zieländerung a tam v podstatě my změníme cíl té léčby. To znamená, doposud ta léčba směřovala, veškerá léčba směřovala k tomu, abychom toho pacienta zachránili a vrátili do normálního života. A pokud vidíme, že už to není možné, že ten pacient se z toho laicky nemůže dostat, tak ten náš cíl se trošku změní a my máme takové ty čtyři základní cíle, aby pacient netrpěl psychicky, neměl bolesti, neměl hlad, neměl žízeň. To znamená, že se vlastně ta léčba redukuje vlastně tady na tyto základní atributy a potom v podstatě už to má v rukou někdo jiný, jak dlouho ten pacient tady vlastně v tomto stavu ještě tady s námi je nebo není. Tím někdo jiný myslíš Bůh? Nebo prostě příroda? Někdo jiný. Tam samozřejmě ten stav se, ten nesmí se to žádným způsobem urychlovat, ale skutečně ta léčba se redukuje. To znamená veškerá antibiotika, agresivní ventilační terapie, různé léky, katecholaminy a tak dále se vysazují. A potom v podstatě trvá to někdy minuty, někdy bohužel i dny, než ten pacient, než to srdíčko se zastaví. Dobrý, jak to točíme na hotelu, možná to v tom slyšíte, že vysavač. Vedle se vysává, tak abyste věděli, co to je za zvuk, který přišel. A já teď navážu zase na to jako asi poměrně dramatické téma. V té chvíli změny té léčby, tedy vlastně cílem je umožnit tomu člověku, aby s co nejmenším traumatem nebo s co nejmenším potížemi došel ke konci svého života. Ano, sám. Ano, aby netrpěl, to je úplně vlastně ten hlavní, to hlavní, co my musíme splnit. Je to taky nejdůležitější informace pro ty příbuzné, protože ti příbuzní jsou naprosté většině případů v šoku. Je to psychický šok, zvlášť pokud ten stav je akutní, nečekaný. Je to nějaké polytrauma, autonehoda a tak dále, pád ze skály a podobně. Kdy ten člověk byl, dejme tomu, mladý a v plném zdraví, tak to je prostě šoková situace pro celou tu rodinu a je velmi málo pozitivních zpráv, které může sdělit těm příbuzným. Těch je naprosté minimum. A právě jedna ta zpráva je, že vlastně jim můžeme garantovat, že ten člověk netrpí, protože je buď v hlubokém komatu sám o sobě v důsledku poškození mozku, anebo je v hlubokém spánku, jak se laicky říká, to znamená díky nám, díky lékům. A já to přirovnávám pro ty léky k narkóze. To znamená, ten člověk, když je pod narkózou, může se mu uříznout noho, on to necítí v té chvíli. To znamená, my říkáme těm příbuzným, že bohužel ten pacient to nepřežije, ale že aspoň netrpí. Což potom, když retrospektivně po několika měsících těmi příbuznými mluvíme, tak oni říkají, že to byla pro ně důležitá informace, že aspoň to, že netrpí.
tak aspoň to bylo, na té celé katastrofě bylo aspoň trošku pozitivní. Takže jsme u toho, že ten pacient je vlastně celý zdravý, ale někdo musí říct, má nevratně poškozený mozek, nesloučitelné se životem, tenhle pacient je mrtvý. Ano, bude mrtvý. Ano, to je za situaci v tu chvíli. Je to situace, že diagnostika mozkové smrti má naprosto jasný pravidla. Jsou v každé zemi jsou trošku odlišné, ale jsou jednoznačně definované. A je to většinou série vyšetření, je to klinické vyšetření, k tomu nějaké doprovodné další vyšetření, EEG, angiografie a podobně. A dá se jednoznačně prokázat, že ten člověk má mozkovou smrt. V té hodině a minutě, kdy se prokáže mozková smrt, tak je to zároveň hodina a minuta úmrtí toho pacienta, protože v té chvíli přestal ten člověk existovat jako žijící osoba. A diagnostika mozkové smrti je vlastně nezbytnou podmínkou pro eventuální explantaci těch orgánů a pro zařazení toho pacienta jako dárce do transplantačního programu. Jak se tedy diagnostikuje ta mozková smrt? Tam je hrozně důležitá ta koordinace. Protože od doby odebrání těch orgánů z toho zemřelého pacienta do doby transplantace do toho dárce, do toho příjemce je to velmi krátká doba. Je to několik málo hodin. Tyto země ještě o něco více trpí, ale na nedostatek těch orgánů, protože tady ve všech zemích je vlastně nepoměr. Daleko víc pacientů orgány potřebuje. Odeberou mu tu nemocnou ledvinu a teď přijede ta druhá, oni řeknou, ty jo, oni se tam spletli, kucí, ono to nepůjde. Tam musí být taky jak přesně naladěno. To je pro dnešek na otevřených platformách všechno. Kdo byste chtěli víc, kdo byste chtěli videa bez reklam, kompletně přístup k archivu a také další bonusy, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj a hlavně buďte zdraví. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.